Ahoj děti, strana nadepsaná dětěně 4 je zakončena třetím cvičením a tento typ cvičení vy zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a co uděláte potom? Samozřejmě, že se vrátíte a porovnáme řešení. Dejte se do práce! Děkuji, tak nejdříve zadání, přečti a vyber. Jdu číst. Kachna má, nabídka, housata, kachňata, krůťata. Tohle jsou, když je to kachnata, kachňata. Housata má kdo? Housa. Krůťata, krůta, tak jdeme na druhou větu ovce má nabídka. Háďata, haďata, koťata, jehňata. No tak tohle na háďata a koťata opravdu nevypadá. To jsou jehňata, háďata asi odhadu a koťata od koček. No já si myslím, že kontrola, ano, že to svítí zeleně bylo jasné. No a vy, vy to máte určitě správně.